Ahoj, vítejte na mobile.cz. Dneska pro vás mám skvělou zprávu. Můžete totiž vyhrát smartphone Huawei Nova 3. Co proto musíte udělat? No, stačí být kreativní a vymyslet způsob, jak se překonat. Tak jako třeba dneska já. Rozhodl jsem se, že tohleto video natočím celý zaběhu. Tak jdem na to. Tak nevím, jestli byl nejlepší nápad točit tohle video zrovna na Karláku, ale tak uvidíme. Ne, abyste skákali, sakra, tohle není vůbec jednoduchý. Huawei Nova 3 jsme stihli prozkoumat v našich prvních dojmech a telefon se nám moc líbil. Má vysoký výkon, velký displej a dobře vypadá. No a navíc má hnedka 4 fotoaparáty. Tak, Mikuláš Josef v rámci kampaně vyskočil z letadla a tím dokázal, že se dovede překonat. A přesně to chceme i pro vás. Nemusíte ovšem skákat z letadla, stačí, když vymyslíte způsob, jak se překonat. A natočíte to na video. Tak jako třeba teďka já, sakra, tohle je hrozný. Informace k soutěži naleznete na odkazu, který je pod tímto videem v popisku videa. Tak vám budu držet palce. No, a teďka musím zpátky. Sakra, to byl blbý nápad.